Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No a právě dneska Vlastimil Horc slaví narozeniny, krásné 79. narozeniny. Tak, no a my se podíváme na dvě partie právě pana Horta. Tak, já bych se chtěl panu Hortovi popřát všechno nejlepší, hlavně pak samozřejmě zdraví, vitalitu, energii, no a spousta inspirace, chuti psát další a další šachové věci pro nás šachisty, protože to je, jak já říkám, vám žrádlo, no a moc za to děkuju. Já bych vám dneska chtěl ukázat dvě partie, je to taková kuriozita, když se podíváte na šachovou databázi, jestli máte třeba Megu 2020, 21, 22, to úplně jedno, tak když se podíváte na partie pana Horta, tak tam uvidíte první partie z roku 1959, no a je to právě turnaj, který hrál v Bratislavě v roce 1959, bylo to mistrovství Československa. No a tehdy pan Hort měl čerstvých 15 let a skončil na fantastickém druhém místě. Pozor, v 15 letech byl druhý na mistrovství Československa. Tam hráli ostřílení borci, vyhrál to tehdy velmistr Pachman. No a úplně první partie v databáze je právě partie, kterou hrál Karel Opočenský s Vlastimilem Hortem. Hráli to 22.1.1959. Tak, no a my se na tu partii podíváme. Jinak já si rád někdy představuju, jak to asi bylo tehdy, když tam seděl Opo, který měl bílé figury. Jo, Karel Opočenský, velice slavný šachista, který hrál s Aljechinem, mimochodem stál na výhru, zažil prostě toho nesmírně hodně. Myslím si, že se narodil v roce 1892, no a byl víc než o 50 let starší než Vlastimil Hort, co si asi tak myslel o tom malém, mladém klukovi. Vlastimil nebyl velkého vzrůstu, hlavně když byl malý, to jsem slyšel spoustu různých příhod, co si o tom musel myslet Opo. No, ale velmi brzo zjistil, že rozhodně to je tvrdý soupeř. Tady vidíte, že zvolil bílý tady tuto variantu, černý teda zahrál D5, na bílý zahrál E4, na tady mladý 15-letý Vlastimil Hort zahrál C5. Já vám na těch dvou partích chci ukázat, že už 15 letech hrál Vlastimil Hort opravdu výborně a nebyla to vůbec žádná náhoda, že skončil druhý na tak silném turnaji. Tak, tady zahrál bílý E5, vidíte sami, že z toho máme nakonec takovou Francii. Asi přesnější je tady přece jenom dát šach tím střelcem. Tak, přišlo dáma D8. Na bílý zahrál Debre C5. Kdyby zahrál C3, tak prostě je to Francie, ale samozřejmě velmi příjemná pro toho černého, protože přece jenom tomu bílému bude chybět ten černopolý střelec. Takže přišlo Debre C5, no a tady chce Opo bojovat o to pole D4. Samozřejmě zase si můžeme říci, co si myslel Vlastimil Hort, když tam hrál s Opočenským, který v té době měl téměř 67 let, a který takhle toho nesmírně hodně v tom šachovém světě zažil, samozřejmě nejenom v tom šachovém světě. Tak, přišlo teda DBC5, střelat BC5, B3, no a bílý tady bojuje o to důležité pole D4, mimochodem to bylo to pole, které uměl hodně rád taky Steinitz, když hrál Francii, Taras, mám dojem a tak dále, Němcovič, že jo. Tak, on teda zahrál střelec E7, tady bylo asi přesnější toho střelce přece jenom držet tady na této diagonále. Tak, přišlo střelec E7, střelec D3, zde C6, C3 dáma C7, dáma E2, no a tady zahrál Vlastimil střelec D7, což samozřejmě je logický tah. Zajímavé bylo i G5, samozřejmě zahrát G5, kdo hraje Francii, tak ví, že to je motiv myšlenkou G4 útočit na toho pěšce E5. Tak, ale tady černý udělal velkou rošáru, byli taky samozřejmě raději velkou rošáru, udělal malou rošáru, tak ten černý by se tam rychle spustil do útoku. No a tady zahrál černý král B8 a velmi silně dáma B6 s vykřičníkem. To je hezky vidět, jak cítí tu pozici. Ta dáma tu stojí aktivně, vidíte sami. No a taky tady útočí na ten bod D4. Tak, stalo se H4, no a další typový tah ve Francii, tady samozřejmě v této pozici, tak je F6. Jo? Snaží se rozbíjet to centrum toho bílého. Tak, on zahrál H5, samozřejmě tady jenom uvedu, že po E bere F6, střelec bere F6, se nehodí kuň bere E6 pro věž E8, možná je přesnější, teda tam to věží D, to je asi jedno, že jo, ale prostě ten kuň by tady byl ve smrtelné vazbě. Takže on zahrál H5, no a přišlo věž H na F8, další pěkný tah,
Protože v momentě, kdy černý zahraje f bere e5, tak vidíte sami, že ta věžka se tam bude určitě hodit na tom f sloupci. Opo to sebral, no a tady mladý Vlastimil Hor nahrál b bere c6, to je zajímavé. Brání samozřejmě tady se strašně nabízí střelcem, proč to sebral pěšcem? Aby po c5 už měl kontrolu pole d4. Tak opo zahrál c4, to asi raději hrát neměl, nicméně dokážu si představit, že už měl takový ten pocit, že se mu ta partie trošku vymyká. No a černý tu má třeba plán král a8, věž b8, může c5, útočit na toho krále. Už to není tak úplně ono, tak chtěl hrát aktivně. Tak tady přišlo král a8 velmi silně. No a tady má černý iniciativu. Nyní černý zahrál střelec c8, no a snaží se vylepšit toho střelce. Vidíte, jak už v těch 15 letech výborně zachází s figurama. Byl tu i samozřejmě ten plán zahrát věž B7, věž F na B8, no a tlačit potom B sloupci, ale střelec C8 není rozhodně špatný tah. Tak, přišlo střelec A6, no a v tento moment opo zahrál C bere D5. No a to mě strašně zajímalo, asi to už se to nerozvím, ale jestli to C bere D5 byla oběť figury, anebo jestli to bylo přehlednutí. To už se asi těžko dovíme. Tady, ale jako nutno říci, že ta pozice bílému se nehraje moc příjemně. Tady černý pak může sf6, vidíte sami, jak potom útočí na ten bod b2. A ono jako objektivně nestojí ten bílý špatně, ale no, není to ono. On teda zahrál cd5, věž bere d3 a teďka pozor e4 s vykřičníkem. No a využívá toho, že nemůže dáma bere e4 pro jednotahový mat. Takže on šel věž b3, ale pozor, bereme figuru a napadáme dámu. Takže on musí zahrát dáma bere e6, no a má figuru víc. Tady zahrál střelec b4, správně dáma c7 se moc nechce pro věž bere c6. Takže přišlo střelec b4, no a opo tady zahrál d bere c6. Doposud on to hrál správně a měl tady zahrát a3. Já vám ale řeknu, že to je přesně ten typ pozice, který je objektivně rovný teďka, v tento moment, ale je to bílý, kdo musí dávat pozor a kdo musí hrát přesně. Protože po A3, C bere D5, dáma bere D5, dáma B7, teďka musí bílý zahrát dáma E6 nejasnou pozicí, protože ta koncovka se tu samozřejmě nabízí, protože dobírá toho střelce, ale ta věžovka je špatná, je určitě špatná, protože černý pak může dobrat na F2, ten P6 je potom velice nepříjemný, no a tady bílý bojuje o holý život. On teda zahrál D bere C6. Právně přišlo dáma C7, určitě uhýbá v té vazbě a blokuje toho pěšce, no a černý tady má už velkou výhodu. Ono, bílý má 3 pěšce, když si to vezmeme čistě materiálně, černý má 3, on má 7, ale, to nebyl moc dobrý matematik, 6, jo, 6 minus 3 je 3, že jo. Tak, ale podívejte se sami, že ti pěšci jsou rozbití. Oni jsou rozbití, tady je to dvojpěšec, pěšec na H5, taky může být někdy slabina, prostě černý tu má výhodu. Tak, přišlo střelec D2, vyměnil se jeden pár věží. No a tady zahrál opo velmi silně A3, to je silné. On se zahrát král A2, on moc dobře věděl, že tady nemá spěchat v té pozici a pomalinku si ty figury vylepšovat. No a tady Vlastimil zahrál střelec G5, rozhodl se toho střelce dát na F6, vypadá velmi rozumně, protože kryje toho pěšce a má tady tu diagonálu, ale pozor, tady bylo lépe rozhodně zahrát střelec A5 a postavit toho střelce tady. Protože kryje toho krále, to je důležité, napadá toho pěšce na F2, ten střelec rozhodně měl stát tu a vidíte taky, že bude potom zabraňovat i postupu toho pěšce. Tak stal se teda střelec G5, král A2, střelec F6, F4, no a ještě tento moment měl ten černý zase prostě udělat ten manévr tím střelcem. Tady teda zahrál černý A6, no a opo toho okamžitě využil, zahrál dáma C4, a tady už to končí remízou. Kdyby zahrál černý dáma B6, přišlo by. Jinak vám řeknu obecně, to dáma B6 je riskantní, jo, je takové prostě, že já bych to teda v životě nehrál, ale tady to taky objektivně prostě končí, vidíte sami potom remízou. Tak, tady se teda v té partii stalo král A7, přišel šach, tady zahrál teda černý ještě dáma B6, ale velmi silně přišlo dáma F5, no a vidíte, že hrozí C7 s dalším C8 dáma, takže tady černý zahrál dáma C7 a takhle ta první partie mistrovství Československé republiky v roce 1959 Vlastimila Horta skončila remízou. Krásná bojovná remíza a já si myslím, že opo jsem trošku zapotil a myslím si, že hned moc dobře věděl, jak silný je Vlastimil Hort v těch 15 letech.
Tak, no a my se podíváme na druhou partii, to se podíváme na bílé figury. Bílé figury měl Vlastimil Hort, to byla teda druhá partie, hrála se 23.1.1959. Černé figury měl Imrich Ivančo. Tak, Imrich Ivančo se narodil v roce 1922, autor známé knížky o věžovkách, mimochodem já tu knížku mám, a myslím, můžu říct, že to je skvělá kniha a Imrich Ivančo byl rozhodně silný šachista. No ale pojďme se podívat, jako Vlastimil mladý, Vlastimil Hort porazil. Tak, Vlastimil tady zvolil zavřenou Sicilku, mimochodem to hrál třeba i s Bobby Fischerem, bylo to jeho oblíbené zahájení. No a tady vidíte sami, že černý zvolil hned z kraje motiv z věž B8 a postupu toho B5 může být, jo, to se dá hrát. A tady Vlastimil správně šel tím jezdcem na D5 a na E3. Nemusí s tím jezdcem prostě pasivně teďka jít někde na B1, ale přemístil ho na rozhodně lepší pole na E3. Tak, talo se teď E7, samozřejmě F4 a bílý zahrál C3. Rozhodně stálo za pokus tady zahrát F5, ale C3 není rozhodně špatný tah. No a v tento moment černý to doposud nehrál špatně, no a měl tu buď zahrát F5, čímž sám brání, tahu F5, mimochodem to je typický motiv, anebo měl tady udělat malou rošádu. No ale on zahrál D5. Na první pohled samozřejmě D5 vypadá velice silně, protože útočí do centra, může to třeba sebrat, může to i přetáhnout, má sympatickou pozici, ale pozor, král je na E8, ještě se neschoval, no a tady toho bílý hned využil, no a zahrál F5 vykřičníkem. No a v této pozici ještě velice vynalezavě zahrál černý D bere E4. Ono na první pohled se zdá, že to vůbec nejde, protože tady je F6, mimochodem ta hrozba tahu F6 je nepříjemná. Samozřejmě taky druhá věc je, že černý to nechce tady brát na F5 a nechce si tu pozici zdevastovat a otevřít tomu bílému ty sloupce, sloupec F a sloupec E na toho krále, tak proto tady zahrál D bere E4, no a tady zahrál Vlastimil Hort velmi přesně F bere E6. Ono proč nehrál F6? F6 mohl. On by musel střelat bere věž bere, ale po E bere D3 teď se ukazuje, že ten jezdec nemá moc polí, musel by na F4, má po kůň E5, je pozice krajně nejasná. Je to takový ten typický bordel, jak se říká, a rozhodně tu bílý nestojí líp. Nestojí ani hůř, ale je to krajně nejasná pozice, kde černý má 3 pěšce za figuru a je to tady záleží samozřejmě na každém tahu. Ale stalo se velmi silně F bere E6, F bere E6 a střelec bere E4. Vidíte sami, že bílý jakoby trošku přehodil výhybku, zahrál to klidnějc, pozičně, no a zabránil teďka v rošádě tomu černému. Samozřejmě černý stojí hůř, ale není to až tak špatná pozice, protože teďka začal hrát Imrich Ivančo velmi silně. Zahrál věž F8, to ještě určitě nejsilnější obrana, vyměnit ty věže. No a v tento moment měl zahrát buď střelec A6, anebo jezdec E5 s tím, že stojí hůř. Bílý má výhodu, ale není to rozhodně jako jednoduchá, jasná pozice, no a vesele by se hrálo. Tady se stalo ale jezdec D5. Jezdec D5 opět vypadá velmi logicky, protože dává jezdce do centra. A tady se asi černý těšil, nebo v uvozovkách těšil, na jezdec bere D5. Nicméně po dáma A5, dobře, bílý má výhodu, ale není to jasné, ten král může se potom velmi rychle schovat na královské křídlo a je vůbec otázka, jestli má výhodu ten bílý. Jenže tady přišlo velmi silně střelec bere D5. Ono na první pohled se jeví, že to je velká škoda dávat tak krásnou figuru, ale je to konkrétní řešení, protože nyní přišlo střelec bere C5. Bílý si dobral pěšce a ten střelec tu nestojí vůbec špatně, i ti jezdci jsou silní. Nicméně stále ten černý nestojí jako na prohru, stojí hůř, ale ne na prohru a měl tady zahrát dáma D7, má pěšce méně, ale samozřejmě hrálo by se ještě vesele dálo. Vesele dál, že jo. Nicméně tady černý nechtěl mít pěšce méně, no a zahrál střelec bere C3, na to už je rozhodující chyba. Ono to totiž vypadá pěkně, protože pointa vidíte je, že dává šach a dobírá toho jezdce, ale když uděláme pár tahů, které se staly a které jsou vynucené, tak se podívejte, že tady v tento moment stojí bílý na výhru. Černý král je na E8, uvíznul z centru, bílý má velice aktivní figury, vidíte sami. Ještě jedna věc můžeme říct, že jsou nechtěnobarevní střelci, což v útoku je vždycky lepší pro tu útočící stranu. Vyjasnilo se, bílý má rozhodující útok. On teda zahrál ještě D4, ale tady prostě není už žádná šance. Bílý ještě může zahrát jezdec G4, někdy věž E1,
dáma f8, prostě ty figury jsou příliš silné. Pardon, stalo se d4, šach, šach, no a jezdec g4, do útoku se zapojuje i jezdec, přišlo dáma g5, kdyby šel dáma c7, je tu velmi hezký motiv, střelec e7, vidíte sami, z toho střelce nemůže vzít, no a hrozí smrtelné dáma e8. Takže on zahrál dáma g5, přišlo dáma e6 šach, no a král c7, kdyby šel králem na d8, přišlo by dáma d6 šach, věž f1, no a smrtící věž f8, nemá vůbec žádnou šanci ten černý. On teda zahrál král c7, přišel šach, král d8, kdyby šel králem kupředu, přišel by šach, tam je samozřejmě spousta variant, která končí matem, no a to je například jedna z nich. Stalo se teda král d8, ale po věž f1 nezbylo nic jiného černému, než kapitulovat, vzdát tu partii, protože není rozumné obrany proti věž f8. To byla moc hezká partie od 15-letého kluka. Naviděli jste sami na otázku, jak hrál pan Hort v 15 letech, no pekelně dobře. Viděli jste sami, nebyla to žádná náhoda, že skončil druhý na mistrovství Československa, fakt hrál už velice silně. A nejenom, že on už, nejenom je, že velice dobře počítal varianty, to jde vidět, jo, takticky byl velice hbitý, ale je tam ještě jeden velký rozměr, on výborně cítil už figury. Šlo cítit tady v těch partii a jde to krásně vidět, že už byl strategicky někde jinde než ti soupeři, samozřejmě ne všichni, že jo, ale než většina těch soupeřů, výborně cítil už ty figurky a strategii daleko lépe než jeho soupeře, než jeho soupeři. Tak, takže to byly dvě takové partie mladého 15-letého Vlastimila Horta. Já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.